Takže čau, já jsem Terka a tohle je Danča. Dneska vám ukážeme yoga challenge, takže budeme dělat 7 těch yoga pozicí. A teď to bude první a budeme vám to ukázat na mobilu, protože jsem moc líná vám to tam ukázala. Teď to je první. Dobrý. Dobrý. Počkej. To zase. Jo, aha, to musí dát i hlavu. To tak Ty vole, kecej. Počkej. No, nemusím to hodně ohnat. hlavu. Počkej, mám nohy a teda. Aha, tak ale to je dobrá, počkej. Ty jsi mala ohla. Au? Musíš tady vystrčit. Ahoj. Jo, to bolí, dobrý. Takže je to mám hotový. Když to bylo tak trošku divný. Teď je druhý. Tak, ty si tady, já jsem to zelený. A musíš stát. Vykováš se na zemi, jo? No, ty musíš stát dole. Takhle jde na nás. Takže druhý. Dělej. Jak to seš, ty? Dobrý? Jo. Takže druhý. A oni to neviděli. Dělej to takhle ještě, no. Počkej, tak. Ty jsi bouchla. Dík. Já budu znovu tady, jo? Jo. Ale ruce to nevydrží. Jedna. Jo. Čeká na doly. To jsem borci. Druhý už jsme dali. Jo, oj. Takže to nevím, co vidíte. Další je tohle, počkej. Počkejte. Tak. Prostě jak čtverec. No, takže ty jsi dole, já jsem nahoře a pak naopak. Takže ty úplně normálně sedneš. To by takhle sedět. Úplně normálně sedneš. No, ale ty to nepotřebuješ, já normálně to mám těžší. Dobrý. Takže počkej, já budu mít nohy. Ne, co ty vymýšlíš? Ty tady takhle chytneš. No. A dáš nohy nahoru a já tě takhle budu držet A takhle. jo, na dvou typí. Víš jo? A zkusíš se pustit a zabiju tě. Na nohu, no. Ty mi nohy. Ty vole, to je hezký. A teďka obráť se. Ale ne. Ne, tak ale počkej, to Ale já tě unesu, ty mě neuneseš. to dáme ještě na druhou stranu. Ty budeš tady a já budu tam. Ty si tady sedni, tak. A jdu zapnu. Dobrý, už to chápu. Ne, počkej, dej se nohy takhle. Jako váš. Aby to... Tak jo. A ty tady si mi chytneš. Tak. Dobře, je to zapnu. Jo. No, kdyby ne tak. Dej ruce na mý nohu. Taky na tvý nohy. Jo. Chytí. Dělej. Ale už to bylo. Třetí. Tak, dobrý. Třetí. Omlouvám se, že spadne světlo. Takže. Jsem tak, já jsem tady. Takže, počkej. Musíme dát nohy takhle na své nohy. Blíž se. Pojď blíž. A já si na to se pak nenapneš. To nemáme být náplý. Ruce má být náplý. No tedy. Musíme dát. Pojď plně ruce a pak nohy. A teď. Počkej, jdeme na nohy. Dělej! Plní jednu nohu, a teď ruku. Tady. Počkej. Ty vole, jsem borci. Viděli se to, ty vole. Počkej si, no. Teď. Teď to je asi, nevím, kolik je asi pátý, nebo čtvrtý. To bude asi poslední, když to ten celý. Počkej.
Takže budeme ty sumo, ne? Musíš jít nízko. Ale dělaj. Musíme to trikat. Pojď. Dělaj. Dělaj. Musíš jít. Ty to, ty vidíš, že tam ne. Ty takhle. Pojď. Dělej a pojď níž. Ty to vlastně neumí, musíš být tak. No a ne, tam jako se sedí na o. Takhle máš. Počkej, ale ty máš blízko nohy, ty máš takhle nohy. Ale houpno ty vole. Ty máš blízko nohy. Oh my god. No, máš už tebe nohy, neboj. Maj. Ty vyši. Maj. Nemaj! Tady vidíte tu druhou nohu. Ale není to úplně na sebe. No, dělej. Ale pojď to dělat. Jdeme na to. Sumo zápas. Počkej. Děláš. Au! A pojď Drž se. níž. Níž, pojď. No, tady to neumí. Jasně, teď tady jsme nedali. Take me 90. Takže teď jsme si Vymysleli, jednu pozici. jednu. Jakože, jednu. Snad jednu. A to bude už poslední. Počkej, má být takhle? Jasně. Tak jo. Počkej, ty budeš nohy stejné. Takhle budeme. To je jedno. Jo, počkej, budu takhle. Tak. Pum, tyka pum. A počkej, mám jít tady nohy, nebo tady hlavu. Ty se otočíš, prostě Jakože takhle bude. na záda si lehneš, ale hlavu budeš mít Takhle, pod jo. mojí hlavou. Jde! Takže Oh my takhle. God. Takhle. Jo, ale jakože budeš na zádech ležet. Jako takhle. Jo, ty. Omylku postavila jsi takhle. No ale lehni si. Omylku, že to víš prsty. Ty ale lehni si. Neboj, ty tě unesu. Dělej. Počkej, ale stále to se stane, takhle. Zlomíš si břicho. No zlomíš si břicho. Bude ti bolet břicho. My to neumíme. No ale dali jsme dost doby. To všechno, ne? To je vše. Čusák. Takže tak to bude teda asi všechno. Snad se vám video líbilo. 2,8 minut. Tak dejte like. Jestli budete chtít další yoga challenge, tak napište. Jestli budete chtít další video, tak napište. A zatím ahoj. Čau.